Dobrý den, já jsem Michal Dvořák, jsem radním pro sport města Plzně a chtěl bych všechny pozvat do olympijského parku za Plazou, který se bude konat v datu od 5.8. do 21.8. Přijďte fandit, přijďte si dát brazilské drinky, přijďte se pobavit a přijďte si hlavně vyzkoušet všechny možné sporty, které budou k dispozici. Je to pro Plzeňáky, pro lidi z plzeňského kraje, tak si to užívejte a mějte se hezky. Ahoj!